Pojďme už nějakou normální hru, mě to dneska úplně nebaví, vole, ty hry. Jsou samý sračkoidní zápasy. Pro větší kvalitu bych měl svepnout na East, jo? Jakoby asi úplně ne, no. A jako nechce se mi hrát Akali proti tady tomuhle. Do Caitlyn mě to moc nebaví, jinak by byla docela cajk. Otázka je, jestli tady nebude lepší vzít prostě Vex. Všichni jsou squishy, všichni skáčou jak debilové, takže neustále budu mít resety na pasivku. Je tam chase potenciál, je tam crowd control, je to docela dobrý. Z nějakého důvodu je totiž Z, vole, na mé lince, jo. Asi jo, proč ne, žiju. Vex je tady dobrá, no. Akali by byla zábavnější asi, ale Akali si zahrajeme potom. Co máme čas dneska. A fakt nevím, proč hrajou lidi Zeda na midu, ty vole. Tak dobrý jungler teďka, podle mě. Tak strašně zbytečný to hrát na midu, kde je to docela k hovnu. Já se zblázním, jestli to takhle půjde dál. Ňa, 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 ňa. Okay, nice. Pěkný, jak si dáme nákup. Tohle vůbec nevím, co dělal. Tohle bylo tak strašně hloupý od něj. Čím víc tě nad tím přemýšlím, kamošu, tím víc si myslím, že ta krauna tady bude dobrý nákup zase. Krauna anebo Everfrost, ale krauna asi lepší. Vzhledem k tomu, že hrajeme proti Kartáčovi a tak dále a tak dále. Do Kartáče to zase tak košer není, jo, ale padá to, že Zedník z 16 CS se totiž rozhodl, že bude gangovat, což mu pravděpodobně i teďka vyjde. Jebe, kámo, to si nečekal, co? Haha, jsem čekal na biskyt na 6. minutu. Mohl jsem dostal biskyt, tak time warp tonek mě healnul zpátky a mohl jsem si dovolit přeskočit a věděl jsem, že to přežiju. Jediný, z čeho jsem měl strach, je, aby mu nedoběhl electrocute a nestihl mi prorotovat ještě jeden electrocute. Sympatický pokus, kamaráde. Level 7 od znáček, třešnička na dortu. Nesmí chybět, kamošu, nesmí chybět. A vlastně vůbec nemusí mít zpátky, on má 30 CS, i když sebral ty dva kille, tak je hrozně po zádu. Já si pak jenom koupím, co potřebuju, že jo. Ká, teď by měla jít cannon wave, ale nejde, tak jsem se přepočítal, no a co? Oh. To asi nedám. Oh! Very nice! Tak tohle musí být tilt, ty vole. Mě by jenom nasralo, kdyby ten kartus měl ultimátku, ale asi ne. Pojedeme normálně full damage. Užijeme si to, hoši. Užijeme si tu hru, když jsme takhle feedlí. A teď koupíme stopoče, který nám pomůžou i proti Kartáčovi, i proti Zedovi daleko víc. Nevím, že budeme dávat tři prdele, pak koupíme Horizon Focus a jdem normálně. Má level 7, já mám 10, ty vole. Vole, já už jsem se lek, že je to na nás. Samozřejmě, tu nepoškození, jo, jsem chtěl dodat. Nešlo. Bych měl ultimátku, jak je tam pozbírám všechny, ale aspoň máme dva. Chtěl jsem si trochu pomoct s těma vlkama, ale a pešašek, no, nešlo nic. Chyběly nám ty stopoče, teďka už chyběly nám fest. Říkáš na Vex support, pak to bude muset zkusit. Hraje se teďka zajímavě s tím, jak se jmenuje. Glacial Augment. To znamená, že dáváš fear a obrovský CC k tomu. Zajímavý, přinejmenším zajímavý. Kurde. Chybalo něco málo. Dobrý, jsem to líšnul k tomu drakovi, vole. Varně, nepotřebuju. Jsem skočil na špek tomu šaškovi. Jsem vybrstil tu kopii. Jsem nevěděl, jestli to posral, nebo jestli je to fakt kopie, teďka už budu vědět. Většinou těž jako hráči, když to udělají jednou, tak to potom dělají furt dokola, takže předpokládám, že to bude to stejný. To bylo prostě
Chápeš, instant reakce, jako vidíš, tak tam hned posíláš, no. Vteřinu, vteřinu! Aj ty chuju, zasa znovu, vole. A to jsem ještě ten štít dal jako první spell, kterým jsem odbíral, vole, a stejně mi to nepomohlo. Jednu vteřinu. Tak ty zóny je potřeboval 4, vole, abych tohle mohl přežít. Tak je dobrý, když hraješ Tryndamera a umřeš. S Půčkem, s Gale Forcem, s Ghostem a s Flashem. Takový jako, nešlo nic? Neměl jsem jak přežít. Já musím hlavně přestat, vole, se tradovat, protože jim dávám šanci to comebacknout. Okay, to jim moc nevychází. Jo, karta, až tam není, tak já jdu pushovat. Nebo já jdu za něma, respektive. Holy shit, už jsem se lak, že jim nepomůžu. Nice, dáme nákup. A redukci na healing zatím nepotřebujeme, potom budeme potřebovat nějakou damáž. Vzhledem se zatím vyrovnáme relativně snadno, ale bude hůř, kurva. Teď jsem to posral. Uf, chudák. Jejda. Loučko do Tramtárie. Je! Já šlápl do hovna, lek jsem se, tak jsem zmáčkal nějaký tlačítko a použil jsem fír na prázdno. Stejný jak když ti dá učitelka pohlavek a ty jí to instinktivně vrátíš, vole. Cože? Se nepomůžu. Jedna pastička střídá druhou, proto se Zonia nedává moc proti Caitlyn. A já jsem spanikařil. Jsem zase šlápl do hovna, kterýho jsem si nevšiml, jsem to mohl vyflashovat hnedka, moje chyba. Já jsem debil převlečený za midlanera. Jsem odevzdal 1000 goldů vole Zedovi. Jenom proto, že vole na zemi, vole tady ten týpek, doslova jediný co chodí je, že záškodničí, ještě si vzal cleanse, aby to mohl používat i ve stunu. A jenom chodí a dělá chí. A položí někde past a zase přeběhne a položí past. Nic jiného ten týpek nedělá. Má jednu jedinou práci pokládat pastě a musí do toho vlezu, vole. To je úplně neuvěřitelný. Jak moc hloupej jako já musíš bejt, aby se ti tohle stalo. Nic, necháme Caitlyn zmizet. A musím ji trefit. Tak nic, tak nechoď, no. Ta hra je úplně jak vocas. To hraje fakt na milimetry, ale vychází to. Ona to ani nerespektuje, já to jenom nejsem schopný trefit. Nice, my ho máme taky. Ty štíty, co ty stavíš AP lísy na vole, nebo to je takhle přirozený? Přijdu zpátky přes teleport, ať jsem ready. Když víš co, to ani není potřeba. Pro ní soula. Nice. Jsi stoupil do úzkýho koridoru, takže tam měl vymalováno. Vedle. Nice! Ludens! Chci říct, to jsem perfektně naplánoval. Akorát jsem nedostal 10 na to účko. Kvůli tomu. Což způsobilo, že teď všichni utekli, takže ve výsledku jsem to posral stejně, jo? Ale nemuselo být to tak evidentní. A mám kill a stakáčky. Jsem si říkal, že ta enemy Eška je strašně dobrá, že mě skoro vždycky trefila. A že to mám hrozně těžký, abych to vydodžoval. A ona je to celou dobu naše Eška. A...
Takže nezapomeň zmáčknout na follow, zanech tam nějaký ten subscribe a můžeš si koupit super merch na www.formerch.cz. No a nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a hodit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. O můj bože, děkuju moc. Čau.